Netradiční jednodenní výstava fotografií se specifickým motivem provázela koncert, který proběhl v Červeném kostele v Hlučíně. Ta výstava je tady vlastně instalovaná jako součást toho koncertu a právě organizaci té výstavy tady těch krásných fotografií to právě zařídila Sport a kultura Hlučín. Kříže samozřejmě se mi líbí a líbily, jenom jsem pořád hledal krásné místo, kde kříže umístit. Duchovní motiv všech vystavených fotografií byl zhrnutím mnohaměsíční práce autora. První fotografie vznikla umístěním kříže na rozbořené zdi výdušné jámy na hlubině a ostatní potom v přírodě nebo všude, kde to bylo krásné. Na hlubině jsem jich udělal několik, třeba na mostě, který vede z koupelen na Známkovnu a prostě ty místa, která měly nějaký smysl, kde ty kříže podle mě patří a kde jsou hezké. Původ 14 jednotlivých fotografií je velmi různorodý. Výstava byla putovní. Jedná se pouze o jednodenní výstavu. Fotografie odvážím do Želivského kláštera. Je to jeden z nejkrásnějších klášterů mezi Humpolcem a Pelhřimovem, kde budou fotografie umístěny jako stálá expozice. Kdyby někdo chtěl, budu rád. Základní umělecká škola a Fakulta umění Ostravské univerzity ve spolupráci se Sport a kultura Hlučín pořádá historii první absolventský koncert umělců právě z Ostravské univerzity. Pro posluchače Základní umělecké školy a Ostravské univerzity Fakulty umění byl tento společný absolventský koncert premiérou. Dnes vystoupí na housle Vojta Konečný, který vlastně končí bakalářské studium na Fakultě umění Ostravské univerzity. A jako spolučinkujícího si přizval svého kolegu Kamila Kristena, který zahraje na kontrabas, zahraje spolu duo. A klavírní spolupráce, tak to s nimi spolupracuje pan magistr umění Alexandr Starý. Já jsem moc rád, že pan ředitel Základní umělecké školy tady chce zavést novou tradici absolventských koncertů, která tady dlouho nebyla a už podle toho tady na začátku je celkem dost lidí oproti třeba Ostravě, takže budu moc a moc rád, když na tenhle typ koncertu si lidi zvyknou a moc jim za to děkuju, že mají zájem o tu vážnou, o tu klasickou hudbu, o to takové to vyšší umění. O tuto akci, propojení hudby a fotografií, byl mezi občany opět velký zájem. Já bych chtěl ze své pozice poděkovat samozřejmě Sport a kultuře Hlučín, kteří nám poskytli tento prostor i za tu krásnou výstavu a také za spolupráci Ostravské univerzitě, že bychom tady mohli vůbec takové koncepty začít pořádat a spolupořádat. Z Hlučína Radana Doležilová.